V sobotu 3. února organizoval tým pedagogů základní školy Tomáše Garrigua Masaryka ve Štětí pro své žáky karnevalové odpoledne s večerní diskotékou. A to jak pro děti z prvního stupně, tak do pozdějších hodin pro žáky z druhého stupně. Oficiální začátek byl od 14:30 a konec je plánovaný na 21:00. Mrzí nás, protože jak víte, tak je chřipková epidemie, takže nám přišla polovina dětí, ale i tak si myslíme, že ta účast je fantastická. Tak připravili jsme pro naše děti spoustu soutěží, jak sportovního zaměření, tak kreativního, navlíkání korálku, výroba různých loutek. Potom takové spíš jakoby zábavnější soutěže oblékali učitelé. Početná skupina dětí nebo spíše nejrůznějších princezen, indiánů, kovbojů, pirátů a podobně se nejdříve rozdělila do několika skupinek. Zábava na sebe nenechala dlouho čekat a děti se vrhly do vyrábění a skotačení. Jaký máš kostým? Princezny. Já jsem za kočičku. Já jsem se rozhodla jít za Havajku. Kočička. Indiánka. Drákula. Za unikorna. Já mám vojáka. A co takový správný kovboj hlavně musí mít? Tak pásek a pistole a klobouk. Co se ti tady dneska zatím nejvíc líbilo? Co jste dělali? No tak soutěžili hodně a to jsme asi a hodně jako i jsme navlékali korálky, tak to se mi asi nejvíc líbilo. Takový zvíře z ponožky, jakože maňáska, a pak jsme tu navlékali korálky. A co se ti tady dneska zatím nejvíc líbilo? Vyrábění. A co jsi vyráběla? Maňásky z ponožek. A co jsi vyráběla ty? Co se ti? Maňásky z ponožek a tady to rámek. Vyráběli jsme zvířátka z ponožky. Vyráběli jsme takový hady z ponožky a pak takový korálky. A co se ti nejvíc líbilo? Asi ty korálky. A tobě? Nejvíc ty korálky a když jsem si ještě jedla moji nejlepší buchtu. Koho máš kostým? Víly z vanilky. Co jste dneska dělali tady, co se ti líbilo? Vyráběli jsme takové loutky z ponožky a náramky. A nejvíc se mi líbily ty náramky. Mně se nejvíc líbilo asi ty maňásci z toho, z těch ponožek. A když je to karneval a diskotéka, tančíte pořádně? Mhm. A co kluci, zapojují se do tanečků, nebo ne? Pořád se stydějí. Stydějí se? Někdy. A vy se nestydíte? Ne, jenom trochu. Podvečer se všichni posilnili pizzou a dalšími dobrůdkami. Za občerstvení škola děkuje Martince Cibulkové a celému personálu penzionu Oáza, který na akci pekl pizzy. Velký dík patří i maminkám a babičkám za sladké koláče, buchty, kremrole a rohlíčky. Do programu bylo zařazeno i vystoupení žáků školy. Své dva tance předvedla velmi talentovaná Vaneska Machová. Dále se ukázaly dívky z aerobiku a chlapci navštěvující kroužek parkouru. Parkour je sport pro děti a dospělí lidi, hlavně ty, co mají rádi pohyb. Parkour je vlastně pohybová disciplína. Asi budeme skákat nejdřív přes bednu a potom salta z té bedny. A není to nebezpečný? Jako půl na půl. Většinou trenéři nás zachraňují, ale většinou už to umíme. No nějaký normální žák, který začátečník neumí třeba salto na nohy, což já už umím. Před závěrečnou diskotékou, kterou dětem zorganizoval ochotný profi DJ Karel Pavlinec, porota složená z rodičů a pedagogů vybrala 10 nejhezčích a 5 originálních masek. Pedagogický tým školy si velmi cení, že jsou s žáky a rodiči jedna velká parta, která se dokáže sejít i o víkendu a s dětmi tak zažít něco, na co třeba jednou budou rádi vzpomínat.